Ahoj! Vítejte u Češtiny s Michalem. Pravidelný podcast pro všechny studenty češtiny. Dnešní téma je, kde jsem vyrůstal a žil. Ahoj a vítej zpátky v naší český jazykový posilce, kde místo svalů trénujeme poslech češtiny. A vítejte zpátky u našeho pokračování série otázek. Už jsme měli asi 5 epizod s různými otázkami. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže toto je 6. epizoda. A tentokrát budu mluvit o tom, kde jsem vyrůstal, kde jsem se narodil a kde jsem strávil své dětství a kde jsem žil potom. Myslím si, že toto téma bude docela krátký a doufám, že to zvládnu celý během jedné epizody. V minulých epizodách jsem to musel hodně rozdělovat a tak se nám to trochu natahuje, ale myslím si, že to nějak nevadí. Takže jdeme rovnou na to. První otázka zní, odkud pocházíte? Tak pokud posloucháte tento podcast nějakou dobu, tak jste určitě zaregistrovali, nebo tak jste určitě pochopili, že pocházím z České republiky a že pocházím z Prahy. Narodil jsem se v Praze v nemocnici na Bulovce. Bulovka je jedna z těch větších pražských nemocnic. A vlastně prvních pár let svého života jsem strávil se svými rodiči v bytě na Palmovce. Palmovka je docela pěkné místo a vlastně v této městské části nebo na tomto sídlišti ještě bydlí moje babička. A tak tam čas od času ještě jezdím. Ale když mi byly asi 3 roky, tak jsme se přestěhovali do Stodůlek. Stodůlky je součást městské části Praha 13, což je tedy na jihozápadě Prahy. A můžu říct, že to je asi můj první domov, který si pamatuju nejvíce. Vlastně bydleli jsme na sídlišti, vlastně mezi paneláky. V Praze 13, tedy na tom jeho západě Prahy, je spoustu velkých paneláků. A já jsem bydlel v jednom z těchto panelákových bytů. Já jsem to místo měl opravdu rád, protože kolem mě bydlelo spoustu mých kamarádů. Všichni bydleli v těchto velkých panelácích. A měli jsme kolem sebe spoustu zeleně a spoustu parků a vlastně prolízaček pro děti. Prolízačka nebo vlastně prolézačka je jakási konstrukce pro děti. Jsou to prostě dětské hřiště, kde je například skluzavka a prostě místo, kde si děti můžou hrát. Tyto hřiště byly víceméně před každým domem a tak jsme měli hodně na vybranou. Mohli jsme se vždy domluvit, před kterým domem se sejdeme. A vlastně výhoda vlastně v tom byla i pro rodiče, protože ti na nás viděli z balkónu. Takže neměli žádný strach, že jim někam utečeme a měli nás hezky na dohled. Viděli na nás dobře ze svého okna. A tak vlastně jsme mohli být na jakémkoliv tom hřišti, protože ty paneláky byly opravdu velký a bylo tam hodně bytů. Takže pokud jsme byli před mým domem, tak na nás dohlíželi moji rodiče a pokud jsme byli někde daleko, tak zase na nás dohlíželi rodiče nějakých jiných dětí. Takže si myslím, že to bylo velmi praktický, hlavně pro rodiče. Další otázka je o stěhování. Stěhovali jste se během dětství? Tak já jsem se stěhoval jenom jednou a to bylo opravdu, když mi byly asi jenom 3 roky, takže to si vůbec nepamatuju. Ale potom jsem se vůbec nestěhoval a tak jsem bydlel ve stejném bytě až do dospělosti. A jsem za to rád, protože jsem tak mohl zůstat v kontaktu se svými kamarády. Někteří se odstěhovali a to mě opravdu mrzelo, ale většina zůstala na tom stejném místě
A tak vlastně jsme spolu mohli být dál v nějakýmsi přímým kontaktu. A jakmile se lidi začnou stěhovat, tak je to opravdu složité zůstat v kontaktu. A tak jsem opravdu rád, že rodičům se toto místo líbilo a že se tam rozhodli zůstat. Ostatně na stejném místě neustále bydlí a myslím si, že nemají žádný důvod se vlastně stěhovat pryč, protože je to na kraji Prahy, a mají tam velký krásný park a vše je blízko. A pokud cestují do práce, tak jsou tam za chvíli metrem nebo autobusem a stejně tak třeba na nákup je to opravdu blízko. Další otázka. Jak se vám líbí rodné město? Rodné město je město, kde jste se narodili. A protože já se narodil v Praze, tak moje rodné město je Praha. Moje rodné město se mi velice líbí. A Praha je opravdu nádherná. Ale čím jsem starší, tím více si ho vážím. Jako malý kluk jsem si neuvědomoval rozdíly mezi různými městy a opravdu jsem nevěděl, jak skvělý to místo je. Opravdu vše je krásně dostupné, máme skvělou hromadnou dopravu a máme krásné památky. Dokonce i to počasí je docela dobré. Samozřejmě v létě je velký vedro, ale to je všude. A pokud máte rádi zimu a lyžování, tak můžete jet kousek od Prahy, například na Ještěd a zalyžovat si tam. To autem trvá asi hodinu a půl, možná do 2 hodin byste měli být na sjezdovce. Takže to je velká výhoda. Navíc já jsem bydlel na kraji Prahy a odtamtud se dá jet kamkoliv mimo Prahu i na kole. A tak nejen to, že si užívám krásné město, ale užívám si i tu přírodu, kterou nabízí vlastně to okolí. Takže další otázka. Jak se vám líbí současné místo, kde žijete? Uvažujete o stěhování? Tak já jsem se přestěhoval vlastně před, je to více jak 2 roky, možná tak 2,5 roku, což jsem se přestěhoval do Kalifornie, což je tedy na západě Ameriky. A líbí se mi tu moc, je to tedy na severu. A počasí je jedna věc, která se mi možná líbí nejméně. Jsem rád, že je tu taková mírná zima. Opravdu to byla jedna z věcí, co se mi v Praze za stolik nelíbila, protože v zimě je akorát ošklivo a vlastně ten sníh rychle roztaje a všude máte takzvanou břečku. No a břečka, což je taková prostě směs vody a sněhu a ledu, tak to je takový špinavý a nepříjemný. Když to tady nesněží nikdy. A to je taková velká změna. Už vlastně od jara začínou být velké teploty a to už je na mě trochu velký vedro. Já jsem byl zvyklý na to mírné podnebí z Prahy a to je teda velký rozdíl. A jinak, co se týče města samotného, tak bydlím ve městě, které se jmenuje Sacramento. A to je asi 2 hodiny autem od San Francisca, takže na severu Kalifornie. A je tu moc pěkně. A je tu hodně stromů, takže vypadá to tu moc pěkně. Jediné, co mi tady na těch stromech vadí, je to, že díky tomu se mi začala trochu objevovat alergie. Takže alergie to samozřejmě není moje nejoblíbenější, to není můj nejoblíbenější aspekt života v Sacramentu, ale jinak je tu spoustu skvělých restaurací, krásných domů a příjemného prostředí. Sousedi jsou moc hodní a milí, takže to se mi tady opravdu líbí. A jestli uvažuju o stěhování, vlastně pokud bych se stěhoval, tedy v nejbližší době, tak by to určitě bylo v rámci tohoto města. Toto město se mi moc líbí a navíc tu má manželka práci, takže nemáme žádný důvod se momentálně stěhovat někam jinam. A to by bylo asi pro dnešek všechno. Ještě tu je jedna rychlá otázka, a to byt nebo rodinný dům.
Dříve jsem preferoval byt, protože jsem se nemusel starat o dům. Potom jsem žil v jednom rodinném domě, tady v Sacramentu, asi tak rok. A bylo to docela dobrý. Líbilo se mi to, ale přeci jen kolem domu je spousta práce. Musíte se starat o zahradu, musíte uklízet velký byt, který vlastně měl ještě k tomu dvě poschodí. Takže to opravdu zabralo spoustu času uklidit celý ten dům. A potom jsme se přestěhovali do bytu a musím uznat, že byt mi momentálně vyhovuje více. Někteří lidi mají pocit, že v rodinném domě mají více soukromí, ale ten náš byt je na dobrém místě a soukromí tu máme spoustu. Občas slyšíme zvuky od našich sousedů, ale to prostě k tomu životu v bytě prostě patří. Takže to by bylo asi pro dnešek všechno. Já vám děkuji za poslech a uvidíme, o čem si budeme povídat příště. Něco si na vás určitě připravím. Takže mějte se pěkně a těším se na vás zase příště. Ahoj.